Dobrý den, vážní diváci. Po druhé světové válce nemohla řada Němců vůbec uvěřit, jakých to zvěrstev se aktivně účastnila, či jaké zločiny hlasitě i mlčky schvalovala v době nacistického šílenství. Stejné otázky si po letech rudého teroru, jenž v Rusku vyvolali iniciátoři říjnového převratu, kladli jeho nadšení podporovatelé a stejný problém měli předtím například i stoupenci rozpěrova teroru v době francouzské revoluce, kdy byly masově vražděni političní oponenti, aniž by jen prakticky byla dokázána jakákoliv vina. A naše 50. léta? Mnozí z těch, kteří prozřeli v letech 60. předtím sami žádali pro vás pro oběti odsouzené ve zjevně vykonstruovaných procesech. Příkladů, kdy lidé odvedou ze strachu, z kariérních důvodů či z hysterického přesvědčení své bližní a často i sami sebe pod sekeru je mnoho. A protože mocenská manipulace za využití různých zvrácených ideologií opět masivně hýbe celou společností, pojďme, pojďme se s lékařem a psychologem Vratislavem Klandou podívat na chování člověka, jenž se pod tlakem takzvané morál, morálně vyváže a přijme zlo jako normu. Vážený Vratislave, ty vycházíš s učením slavného psychologa Alberta Bandury, který sformuloval osm mechanismů, které vedou zákonitě k morálnímu rozvratu společnosti. Můžeš je vypočítat? Uh -huh. Ten, ta morální vyvázanost znamená, že lidé si zdůvodní to, že se mohou chovat tak, jak se chovají, podlehnout tomu tlaku a přestože vědí, že to je neetické, nemorální, že to nepřispívá k dobru a blahu, tak se cítí dobře, protože ten, ten mechanismus jim umožní se z toho vyvázat a nemít výčitky svědomí. Prostě se s tím smířit, že takhle je to v pořádku, že to tak musí být. A jsou to vlastně mechanismy, které vedou k rozvratu morálky tím, že vlastně do toho zatahují obyčejné lidi. A je to osm mechanismů. Ten první se jmenuje moderní ospravedlňování. To znamená, že v důsledku nějakého vyššího dobra to teď budeme všechno dělat jinak. Druhý je falešný jazyk. To jsou různé eufemizmy. Jako třeba to není vakcinace, je to jenom tečka. Další je výhodné srovnávání. To znamená, si stěžujete, že, tady máte jako omezený přístup do restaurace, do divadel, ale v Číně tam mají zákaz vycházení. Výhodné srovnávání, to bylo tohle, přenášení odpovědnosti. O tom se za chvilku zmíním ještě důsledně, přenesu odpovědnost na obyčejný lidi. Uh, Rozpilování odpovědnosti, vůbec se neví, kdo za to může. Uh, Přehlížení a zkreslování důsledků, dehumanizace, to znamená, lidé se nazývají, prostě úplně dehumanizují. Není to člověk, ale je to šváb. A poslední je přisuzování viny jiným já bych se chtěl podrobněji zabývat tím prvním, a to je morální ospravedlnost. Tak zkuste konkrétní příklady, protože lidé se potřebují zorientovat v té naší době. V té naší době nám něco podobného hrozí, abychom potom neschvalovali ty popravy. Tak, to morální ospravedlnost je potřeba si uvědomit, že když je nějaký problém, tak se prostě dá využít k tomu, že to je strašlivý nebezpečí a že teď už se nemůžeme chovat tak eticky, si, jako jsme se chovali předtím a je potřeba něco s tím dělat a to, co se s tím udělá, znamená, že musíme lidi omezit na svobodě. A to už se tady opakuje v různých variantách, ale v období covidu to znamenalo, že prostě se omezila svoboda pohybu, vedlo to k zastavení ekonomiky, k likvidaci podniků, stát se rezignoval na daňový příjmy, začal si brát veliký půjčky, nouzový stav umožnil, že se nakupovalo bez veřejných zakázek, smlouva s Pfizerem nikdy nebyla zveřejněna a, lékaři byli tlačeni do chování, které bylo na hraně lékařské etiky. Ale bylo to vzájemu většího dobra. Eh, takže vlastně pro tebe je docela eh, vlastně významné soustředit se vlastně na tu covidovou dobu, kdy vlastně se poprvé ukázalo, jak ta manipulace vlastně vztahuje eh, normálního člověka prostě eh, do těch her vlastně manipulátorů. Přesně ty jsi tady jmenoval příklady, které jsou opravdu drastické a věrolomné, ale je potřeba si uvědomit, že my tady taky procházíme eh, takovou velice těžkou dobou. Eh, a možná budeme procházet ještě těžší a proto o tom chci mluvit, o tom tématu, protože já se chci věnovat tomu, že to přenášení odpovědnosti na obyčejné mravní lidi je nej, jako tím nejzákaznějším mechanismem. No samozřejmě tenhle ten hřích, prostě, kterého se dopouštějí ti manipulátoři, tak je často nerozpoznatelný a lidé slepě následují vlastně ty skorumpované politiky a tu jejich, rozumějte jejich dikci, jakože to s nimi myslí dobře, ano. to se týká třeba i umělecké scény, Ani si uvědomují, že ti lidé, nebo akademiků, ani si uvědomují, že ti lidé často sledují jenom své cíle, přenášejí na ně své viny a že vlastně ti lidé, kteří je vlastně manipulují, tak vlastně potřebují, aby oni nesli také Odpovědnost za to, jaké oni mají závazky. Vlastně. Právě to, že, že do toho namočí i velmi slušné lidi. Já v té době covidový bych viděl ten příklad, kdy prostě, kde jaký hospodský byl pověřený tím, že nás bude kontrolovat, že nám bude zamezovat vstup, že nám bude zakazovat, jakože přenesli na podnikatele, na lidi, na občany, přenesli odpovědnost kontrolovat jeden druhého a zatáhnou do toho to, to prostě. Považuji za největší banalizaci zla, protože jestliže se bude člověk vymlouvat, pochopte mě, já jenom dělám svou práci, já jsem to dostal nařízeno. Já bych jenom připomněl, že takhle se vymlouvali i nacističtí zločinci, když potom byly ty norimberské procesy to byla jejich výmluva, já jsem jenom plně rozkazy. A, tam a, to může dojít. A řada Němců potom byla sama překvapena, vlastně s čím souhlasili, protože když se jim pak promítali různé filmy a předkládala svědectví, důkazy, tak byli překvapeni, v čem žili a proces vedali ruce. Tak a to jsou dva mechanizmy. Jeden je právě přenést tuhleto odpovědnost a druhý rozptýlit, aby se vůbec nevědělo, kdo za to může. Vlastně nikdo za to neponese odpovědnost, protože tady máme ministerstvo zdravotnictví, ministerstvo průmyslu, pak tady máme různé komise, které zasedají, různé experty ale nikdo z nich neponesl odpovědnost. Přitom se zcela evidentně vyhlašovaly nouzové stavy jenom proto, neadekvátní naprosto nouzové stavy, jenom proto, aby se mohlo bez výběrových řízení vlastně tady provádět kšefty, no, protože které, to bylo byly zajímavé. vyššího dobra ano. a ochrany občanů. A ty kšefty naprosto... byly zajímavé pro ty, kteří manipulovali. Ano. A ti, kteří byli manipulováni, tak s tím nakonec souhlasili, protože si neuvědomovali vůbec ty důsledky. Přesně tak. A prostě k tomu patří i přisuzování viny jiným. Jo, já bych jako příklad tady dal svalování všeho, co se teď děje na minulou vládu. Jo, Máme Babišovu drahotu. A možná bych ještě dal ten příklad z dneška, že teď tady máme jako docela velkou energetickou krizi a nedostatek plynu, ale je to tím, že Rusko uzavřelo kohouty. Samozřejmě, že se přenáší neustále odpovědnost za vlastní chyby někam jinam, to už je vlastně všeobecný jev. A neuvědomuje si, že třeba vlády v posledních mnoha obdobích vlastně kontinuálně jednaly tak, aby došlo k tomu výsledku, do kterého jsme se třeba teď dostali v energetické krizi například. Ano a ještě, ještě bych upozornil na jedno riziko. Tohle teď, jak se to děje, je to ještě pořád dobrý. Ale v okamžiku, kdy začne ten bod sedm, a to je dehumanizace, to znamená, že o lidech, kteří mají jiný názor, budeme mluvit, že je to nějaká zvěř, nebo teď je aktuální, že jsou to šváby, tak to je velmi nebezpečné. To právě byly ty rozbušky velmi často těch, těch dějů, které potom vedly k těm revolučním zvratům, protože ta nenávist už se potom nedá zabrzdit, jakmile političtí odpůrci jsou humanizování. Tak a ti, kteří pravdu zpívají, tak nakonec jsou zavíráni a diskreditováni. Eh, milí Vratislavi, já ti moc děkuji za rozhovor a s vámi vážení diváci. se těším na další setkání u cyklu O ČEM SE MLČÍ.